V tomto videu se dozvíte, kde, na, kde, kde lidé žijí na, na Zemi a kde na Zemi nežijí, a kde můžete navštívit nejvyšší a nejžnější města světa a kde je natěsnáno na jednom kilometru čtverečním největší množství obyvatel. Takže začínáme. Rozmístění obyvatel na Zemi. Jak vidíte na téhle noční mapě, tak lidé nežijí na Zemi všude. Otázka je, proč vlastně letět na Mars a osídlovat Mars a neosídlit radši území, která jsou na naší planetě nevyužitá, jako je třeba tropický deštní les v Brazílii nebo Sahara v Africe. Asi jedna polovina lidí žije zhruba na 5% souše. To znamená, že osídlení je opravdu velmi nerovnoměrné. nerovnoměrné. Celkově člověk osídluje asi 43% souše a tady tomuto území říkáme ekumena. Na severu dosi, dosahuje osídlení přibližně k 80. stupni severní šířky, protože na, v téhle zeměpisné šířce ještě žijí inuité v Grónsku, tady někde, a horníci na Špicberkách, které tady nevidíme. O nejsevernější město světa usiluje několik míst. Jednak je to tady tohleto místo, které je nejseverněji osídlené místo světa. A Potom je to tady tohleto město, které je pravděpodobně teda to nejseverněji položené město světa. A ještě tady máme osadu Alert, to je nejsevernější místo osídlené lidmi. Čtyři měsíce v roce je tady tma, ale je to v podstatě spíše jenom výzkumná stanice. Když se ještě vrátím zpátky k tomu, tak k téhleté mapě, tak vidíte, že to severní rozmístění obyvatelstva není rovná čára. Není tady na 70, nebo není tady někde kolem toho 80. stupně rovná čára, kde by lidé žili a za ní by nežili. To rozmístění je velmi závislé na přírodních podmínkách. Je to zejména vliv mořských proudů. Tady si musíte představit golfský proud, který ohřívá Evropu a díky tomu Evropa je velmi hustě zalidněná a nebo je to labradorský proud tady v, v Americe, který naopak ochlazuje ob, oblast polostrova Labrador. Takže když se rovná té hranici osídlení ve Spojených státech amerických a v Evropě, tak vidíte, že, se tam, že je tam jako opravdu velký rozdíl. Když mluvíme o těch nejsevernějších a nejžnějších městech, tak nejsevernější hlavní město je hlavní město Islandu Reykjavík. Nejjižnější město je tady tohleto město, Usvaja, které se nachází na ohňové země, na ostrově, na ostrově ohňová země, kterou máme se sebe rozdělenou Argentina a Chile. A tohleto město patří k Ušvají, k Argentině. Je to na 55. stupni jižní šířky. Ještě vás určitě napadne, že v na jižní polokouli jsou vědecké stanice v Antarktidě, ale ty do toho trvalého osídlení většinou nepočítáme. Rozmístění obyvatelstva závisí na přírodních podmínkách, například na podnebí nebo na půdě, aby, to, aby, ta oblast byla výhodná pro zemědělství, to bylo hlavně v minulosti, nebo v minulosti také těžba surovin, tady jsem jako příklad dala Kalifornii, a nebo oblast Německa, porýní porůří, které je vlastně založené na těžbě uhlí a hutnictví, potom je to relief, i když většinou jako vyšší, ve vyšších nadmořských výškách lidé žijí méně, ale v současné době třeba s rozvojem turistiky se lidé, kteří se živí tím turistickým ruchem, přesunují do vyšších nadmořských výšek. Tady jsem jako ilustraci dala francouzské šamony. Potom je to historický vývoj, to tady mám třeba to Tokio, a potom je to samozřejmě průmysl, už jsem tam říkala porýní poruří, který, založen, který byl založený na těžbě v Německu, který byl založený na těžbě uhlí a hutnictví a ještě, ať tady máme něco od nás České republiky, tak u nás Ostravsko založené zase na těžbě černého uhlí, případně zpracování železné rudy z Beskyt a nebo potom dovoz rudy od jinot. Když mluvíme o té nadmořské výšce, tak nejvyšší státy na světě jsou, jsou Nepál, Nepál má nadmořskou výšku zhruba 3200 metrů, potom je to Tadžikistán. Tady v těchto místech, který má národovskou výšku 3186 metrů a Kyrgyzstán 2000 988 metrů, potom ještě Bhutan, 2200 metrů. Zajímavé je Lesoto, tady v Jižní Africe. Možná, když jsme mluvili o tom, jaké mají státy státní zřízení, tak si možná pamatujete, že v Lesotu, v tom malinkatém státě, je králem Leslí, který má momentálně asi 15 manželek. A kromě toho má taky stát s jednou z nejvyšších nadmorských výšek na světě, 2160 metrů. A ať máme něco z Evropy, tak Andora v hned necelé 2000 metrů. Sídla se do těch vyšších nadmorských výšek dostávají hlavně v oblasti tropu, nejvíce je tím proslulá Jižní Amerika, kde tady v oblasti Ant jsou nejvyšší, ještě tady i s Mexikem, takže v oblasti Ant jsou nejvyšší sídla vůbec, třeba v Peru je město Kusko v nadmořské výšce 3400 metrů. V Bolívii město La Paz, které v podstatě jedno z bolivijských hlavních měst. Bolivie má v podstatě dvě hlavní města. které jsem vám to město La Paz dala, bolivijské. Tak to se nachází v nadmořské výšce 3700 metrů. Jenom pro srovnání, kdo byl na sněžce, tak byl v nadmořské výšce asi 1600 metrů. A tady jsme teda v nadmořské výšce 3700 metrů. To znamená, dvě sněžky nad sebou, pokud počítám dobře. Jo, takže si představte, že vyjdete jednou na sněžku a ještě jednou a v takové nadmorské výšce se nachází hlavní město. Když vystoupíte na letiště, které je hned na měste, nad městem La Paz, které se jmenuje El Alto, takže v Bolívii, tak jste v nadmorské výšce 4100 metrů. To je nejvyšší mezinárodní letiště světa a po příletu všichni lidé dostávají vysokohorskou nemoc. V Mexiku, hlavní město Mexiko, má 8 milionů obyvatel a leží v nadmorské výšce 2200 metrů. Zase si to zkuste srovnat s tou snižkou 1600 metrů, jak jsou to neuvěřitelné nadmorské výšky. Oficiálně nejvyšší hlavní město světa je Kito, hlavní město Ekvádoru, které leží v nadmorské výšce 2850 metrů. Ještě třeba Bogota 2600 metrů a to je hlavní město Kolumbie a má 8 milionů obyvatel. Podobně jako tedy přímo centrum toho Mexika, město Mexiko. Takže obrovské množství lidí žije ve vysoké nadmořské výšce, je to v tropických oblastech, v Andách, v Jižní Americe, tam je to typické. Ale ještě třeba Addis Abeba, která, tady mám chybu, pardon, má tam být velké A, ještě třeba Addis Abeba, která má zhruba 3,5 milionů obyvatel, hlavní město Etiopie, a má je, leží v nadmořské výšce 2000. 360 metrů. Ještě velmi vysokou nadmorskou výšku má v Ázii Lhasa v Tibetu. Uh, tak, tady máme zase zpátky tu mapu uh, země v noci a podíváme se na to, které oblasti nebo kde všude nacházíme nejvyšší koncentrace lidí. Určitě vás napadne, že to osvětlení hodně závisí na tom, jak je ten stát bohatý. Takže třeba v Africe, přestože tam uh, žije v některých částech více obyvatel, tak protože jsou chudí, nemají elektrickou energii a proto se to tady na této mapě až tak neprojeví. Tak dáme si tuhleto mapu, kde čím červenější, tím vyšší koncentrace obyvatel a vidíte, že nejvyšší hustota zalidnění. Oblast uh, Indie, oblast řeky Gangi, potom je to Bangladéš, ústí řeky Gangi, ústí řeky Bra Brahmaputry, tady kolem řeky Indus v Pákistánu, potom je to Čína, uh, to je pobřeží Jihočínského a východu Čínského moře, Korejský poloostrov, um, Jižní Korea třeba, potom je to Japonsko, Filipíny, uh, září tady Java. Java je zajímavá tím, že je tam já nevím kolik, přes 100 sopek a přestože tam má takové množství sopek, tak patří teda k nejhustěji osídleným uh, oblastem světa. A ještě z těch velmi osídlených oblastí je to Delta Nilu v Africe a východní pobřeží Spojených států amerických, uh, které se nazývá někdy taky Boswoš, jako podle mě z Boston, Washington, které jsou tady v této oblasti. Uh, v Evropě, to hlavně západní Evropa, vidíte tady takový pruh, který vede od velké, nebo jihu Velké Británie, potom je to přes Belgii, Lucembursko, Nizozemí, Benelux, přes Německo až na sever Itálie. Je to povodí řeky Rýn, povodí Róny, povodí Temže v Londýně a ještě tady v Itálii Pát. A někdy se tady tomuhle říká modrý banán a je to taková jako nejhustěji osídlená oblast Evropy. Z těch méně významných oblastí, které jsou ale pořád ještě hustě osídlené, je to západ Spojených států amerických, potom je to La Plata, Společné ústí, nebo v Argentině. Potom je to jihovýchodní pobřeží Brazílie, tady v těchto těch místech, kde je São Paulo a Rio de Janeiro. No a ještě kvinický záliv, Nigerie. Na no, to bych málem zapomněla. A když už jsme v té Africe, tak tady máme Viktorino jezero nebo Ukareve a kolem Viktorina jezera. A to jsou státy jako Uganda, Rwanda, Burundi, tak tady v těchto těch místech zase vysoká hustota zalidnění. No a ještě 10 nejlidnějších zemí, takže tady máte seznam. A já jsem tady dala i mapu, ale ta mapa neodpovídá, protože hm, dívali jsme se na populační pyramidy a dívali jsme se na to, jak počet obyvatel prudce stoupá. Ještě před, třemi lety jsme se učili, že Brazílie je na pátém místě a vidíte, že už ji předehnal Pákistán i Nigérie, takže toto pořadí těch států se mění, tady je to myslím ještě špatně, tady je Brazílie ještě pátá. A, takže tady máte pořadí nejlidentějších států světa, určitě první Čína, Indie, Spojené státy, Indonésie, Pakistan, Nigérie, Brazílie. Mm, tak, jo, ještě tady si možná můžete všimnout toho velkého skoku. Čína, milion 400 Indie, 1 300 a Spojené státy jenom 330 milionů, Takže ta Čína, Indie je opravdu velmi lidnatá. Tady potom je takový jako velký skok mezi Indií a Spojenými státy. Tady jsou tedy ty státy, které mají nejvyšší hustotu zalidnění na kilometr čtvereční, takže si představte čtverec kilometr krát kilometr, nevím, jestli v tělocvíku běháte kilometr tisíc metrů, takže když si představíte, že byste uvrhli tisíc metrů a tisíc metrů, tak nejvyšší ústota zalidnění tady máme Makau, že na téhleté ploše je 19 tisíc obyvatel, to je Rožnov a něco, namačkaný vlastně na jednom kilometru čtverečním. Všechno tohle to jsou malé státy, všechno jsou to v podstatě městské státy nebo malé ostrovy. První stát, který je pořádný, tak je Bangladeš, který má zhruba, rozlohu zhruba dvou českých republik a vidíte, že, ta, že tam žije 157 milionů obyvatel, v České republice asi 10 milionů. Takže dvakrát rozloha a počet obyvatel násobně větší a hustota zalidnění tisíc obyvatel na kilometr čtvereční. Tak to je pro dnešek všechno. Já samozřejmě nechci, abyste si ty čísla učili, abyste si je pamatovali, je to spíš pro zajímavost um, a budeme si o tom povídat v online hodině. Takže pro dnešek naschledanou.